Já bych rád tady přivítal paní Marii Sebajovou, která v Sýrii 25 let žila a musela po revoluci odejít. Naštěstí měla evropský pas. Neuvěřitelnou věc, kterou nám celý svět závidí, tak se mohla vrátit, tak aby nám řekla, před čím ti lidé utíkají. Dobrý den. Chci vám poděkovat, že jste přišli a že jste přišli taky podpořit hořící Aleppo. Po celém světě se v těchto dnech zvedají vlny protestů proti bombardování Aleppa. Syrskými asadovskými vojsky spolu s Putinovým letectvem. Lidé umírají pod sutinami domů. Zvláště odporné bylo cílené bombardování nemocnice, při kterém zemřeli desítky lidí, pacientů, zdravotníků i lékařů. Nás, kteří jsme zažili začátky povstání, to ale příliš nepřekvapilo. Už od prvních dní revoluce vláda tvrdě trestala lékaře, kteří poskytovali pomoc zraněným. Přímo v městě, kde jsem žila 25 let, v městě Homsu, bylo několik nemocnic srovnáno se zemí, další rozstříleny a vykradeny jen proto, že ošetřovali zraněné. Postřelené nebo zraněné tříštivými bombami. To bylo v prvním roce revoluce. Od té doby represálie mnohonásobně stouply. Teď už lidé umírají pod bombami z letadel. Letecké útoky právě přišly později. Bylo běžné, že vládní žoldáci, říkalo se jim šabíha, duchové, vtrhli do nemocnice, odpojili zraněné od přístrojů, naházeli je na nákladňáky a odvezli Bůh ví kam. To už se nikdo nedozvěděl. Lidské orgány přece stojí za peníze, ne? Lékaře zatýkali, hodně jich bylo umlčeno. Mnozí z nich léčili tajně ve sklepích domů. Ale i těžce zraněné si rodina rychle odvážela pryč. Tím, že vás oni zranili, se vystáváte zločincem. Neskutečné, že? Ale tak to bylo a je. Když byl jednoho dne zraněn tříštivou bombou můj švagr, chlapci ze sousedství vzali kýbl a hadry a první, co udělali, že utírali krev v ulicích a na chodníku, aby nikdo nepoznal, že ten zraněný je zrovna u nás v domě. Potom mě ještě kladli na srdce, abych všechny krvavé zbytky a stopy po krvi rychle vyprala, anebo se jich zbavila v odpadcích, ale ne v našich popelnicích, aby se podle toho nedalo vystopovat, že ten člověk je zrovna u nás. Téměř rok byly demonstrace v Sýrii mírové, tedy ze strany demonstrantů. Velice mi připomínali sametovou revoluci. Lidé volali svobodu, svobodu a odpovědí jim byly kulky ze samopalu. A přesto znovu a znovu vycházeli do ulic a volali po svobodě, tančili a zpívali. Pohřbili svoje mrtvé a šli znovu. Stalo se pravidlem, že před demonstrací se umyli, čistě oblékli a pomodlili, aby byli připraveni na smrt. Dalším heslem pak bylo zemřít, ale neponížit se. Už je nemohlo nic zastavit, překonali strach, už se nebáli. Povstala celá země. Rok 2011 byl přes všechny hrůzy nejúžasnějším rokem, jaký jsem v Sýrii prožila. Víte, je nádherné přijít na demonstraci tak jako vy a nebát se, že vás zastřelí nebo zatknou a umučí. Svoboda je drahá. Když někoho zatkli, kopali do něj a křičeli, chceš svobodu, tady ji máš, tu tvoji svobodu. Važte si vaší svobody a demokracie a chraňte si ji. Je zvláště v dnešních dnech velice, velice křehká. Děkuju. Sýrii, nedáme, Sýrii, nedáme, Sýrii, nedáme, Sýrii.